Tak já vás vítám u čtvrtého videa ze SnowRunneru. Je to točený na streamu, takže tady není úvod, nebude to ani předchozího. Takže si užijte. Se ti tam musí vytáčet skvěle, no. Jo no. Co potřebuješ na ten zátaras? Náhradní díly. To je ve skladišti, ne? Jo. Myslím. Tam jdu teď taky. Ale kvůli kontejneru. Tak se bez toho vleku bych se tady vytočil v klídečku. To... Tady tvrdnu akorát. Já budu tvrdý úplně. Jaj. Ježíš, jeřáb, no ty vole. Moje skilly s jeřábem to... Krásně to umíš házet třeba z útesu, viď? Pamatujeme si to. Všichni. Bohužel až moc dobře. A to nebylo schválně. Určitě. Nebylo to schválně. Syn tě. Fakt ne. Ne, fakt to nebylo schválně. Nedělej babiše. Jako že lžu? Určitě. No, tak sorry. Jež potůček krásný horní tady, no ten by se krásně tady úplně, a teď do něj vjede tady kamion a celý ho úplně zničí. Aliošku už máte hotovou? No. Ne. My jsme teď založili novej. Cej. Jako svět. Král hory tady je někde. Pozor na něj, aby ti neskočil na hlavu. Ať tam vidím dole. To je dost možné. No je, protože tě tam fakt vidím. Neuvěřitelné se stalo skutečností. Asi tak. Naložil jsem kontejner. Já jsem to trošku nevytočil. Malem jsem tam se skutával. Koukám, že král hory už je dokončen. Hezky pěkně. Jo, jo. To je ten docela si udělej co chceš, McDede. Jak tě mám říkat. Pozor na to. A jsme tady všichni tři, tak už ne. Už jsi sám. No nic. Kolik jsi říkal, že pojede na ten farming?
Asi v 10, nevím. Pak někdy díl až. Okay. Tak co dál tady máme? Blbej pytlík, tyjo. Vyhodit z okna, fakt. Někdo to vymýšlel. Dělá někdo tu ztracenou cisternu, nebo ji mám udělat já? Klidně ji udělej. Teď tam jedu. OK. Takže co si vezmu já? No, já si myslím, že klidně za chvilku už můžeme do té smitlické hráze. Nevím, no. A bych radši jel tady Černou řeku celou dobu, nejlíp. Co to bude? Jako už tady toho moc není. No, tak vidíš, jak to doděláme, co půjde a uvidíme, že ano. No pak jsou tady ty dřevo na dosah ruky, no takovýhle, nemusíš ty klády, no, to bude těžký. To bych ještě udělal, než tam půjdeme. Tady to bude těžké, no. Klidně už něco můžeme začít, no ještě ten zátaras, ať tam je pryč. Tak ten už bude za chvilku. Uděláme. Pokud se na to asi můžeme vrhnout, pak už je to koukám všechno postavené. Až teda na ty zátarasy u té smitlické hrázy, ale Tak to zatím můžeš udělat třeba, že jo? no, to myslím asi jo. Já udělám to. Já tady za půl hoďky na chvilku odejdu, jo? Budu muset na chvilku odejít. Kam? Budu se najíst. Jak dlouho? Nevím, tak už se bude ještě umýt, tak půl hoďky, dejme tomu. Jaj. Bychom možná mohli dát pauzu, viď? No, bychom mohli si dát pauzu, no. Zátaras odblokován. Pohoda, já tady jdu udělat ten u toho kamenopád, budu udělat. Tady už fakt toho moc není. Tak v 8:30 půjdu pryč na chvilku. OK. Místní zábava je tady. To je všechno na skauta, tam tak dojet. Jaj. Report. To kolika dneska budeš hrát, Honzo? Dokud budem hrát my. Ale tak já to mám tak do půlnoci asi, no. To díl. Jestli chceš hrát ten farming teda. Nevím. A jak si říct, že stejně bude muset udělat pak vyjít do té smitlické hráze, protože jsou tady i úkoly třeba, abych odsaď převez nějaký dřevo do té hráze, takže to tam pak stejně bude muset objevit. No tak jasně, ale tak nejdřív to, co jde tady, že? No. Už je docela málo. No, jako ve třech to ubývá rychle, no. Tak třeba v 8 by to ubývalo ještě rychleji.
To ani nejde. Jenom pro 4. Jenom pro 4, jo. Jsem myslel, že jde 5 teda, ale ok. To je jenom pro 4. Ještě ten čtvrtý by se docela hodil, no. Napiš synečkovi. Nice. Další věcička hotová. Kolik už máme procent v Michiganu? 20. 22? Ty jo. Dobrý. No ale tam není stovka. Ani v půlka. Ne. Jsem se ale úplně tady kolem mě jede, tyjo. Ten Six vůbec nejede. No. To po mně chce jedenkrát kovové trámy a náhradní díly. Okay. Já to dodělám a pak bude chvilku pauza. A-o. Budeš pak ještě hrát McDede? No záleží kdy. Tak třeba, nevím, třeba v 9, v půl 10, tak nějak kolem. Mohl bych. Okay. Když tak napíšu na Discord. To první snažíte udělat ty vedlejší mise? Jo. Třeba budeme dělat ty mise s tím dřevem, takové jsme měli jakoby cestu třeba, že jo, v klidu. My jsme nemuseli jezdit přes žádný těžké cesty. My jsme si odsklidili všechny zátarasy a měli jsme to v klidu. Teď děláte co za mise? Nevím ještě. Jedu se podívat na zábavu. Okay. A ty, Magret? Já se jdu podívat na ten motel. No nic hoši, jak dodělejte to, co máte. A já pak třeba na půl hoďku odejdu. A nechám odpočnout chvilku PS, protože už to jde od rána. A ty teď jako půjdeš pryč, jo? No, Na jak dlouho? no jsem říkal půl hoďka, no, prostě. Tak mi když Jo. tak napiš na to normálně na telefon, na WhatsApp, až to bude, co? Jo. Tak máte něco rozdělanýho, nebo to můžu vypnout? Mám něco rozdělenýho, jak to jak zaplý? No, to právě jsem chtěl vypnout PS, víš? Můžeš to někde nechat toho pohávkovat, ne?
Já jsem chtěl chvilku nechat IPS odpočinout, protože už to jde fakt od rána, je to, na to bys už mohl smažit vajíčka, kámo. Jak si odpočine za 10 minut, až to dojedu? Rozdělenýho, Megadeth. Tak jako mám, ale klidně se to může vypnout. Já nevím, jestli to nevadí jako. A než se půjdeš to sprchovat, nebo co jsi říkal, tak můžeš to vypnout. Prostě v půl to vypnu, když tak. No když tak, když už. Tak až se srazíš ty sudy. Ještě musím čtvrdy. Cože? Že ještě musím čtvrdy. Jo, ale něco. Jo. Megadeth říkal, mám pocit. Jo, dříve se odvezu. Okay. Na čem posražit ty sudy. Tohle by bylo všechno pro další díl ze SnowRunneru. Zase tady není úvod natočený, takže vám to tady musím říct dodatečně. Tak se mějte a čau.